Pane zoufale, jsme úplně bez peněz. A žádné nejsou v dohledu. Říkám vám holou pravdu. Nerozumím, váš manžel přece koncertuje. No to je mizerně placené. Jedna z nich se týká velice mladé zpěvačky, mé žáky. Jak šarmantní. No tak ale císař přece nechtěl zakázat tanec, že? Zvláště, když se součástí příběhu, pane řediteli. On vydal to nařízení, aby zabránil všem těm nesmyslným baletním bložkám, který by se tohle přijít třeba ve francouzských operách, tomu také spolujte, je v pořádku. Nepřísluší vám, pane Mozarte, schvalovat císařova nařízení. Pane řediteli, musíte je pouze poslouchat. Co to děláte? Pouze napravuji to, co se vůbec nemělo. Ne, excelence, pokud chcete tohle všechno vyhodit, bude vrcholná scéna opery Děrava. Salieri! Na tohle mohl přijít jedině Salieri. Vaše jméno opakuje celé mocnářství. Celá Evropa nadšeně vykřikuje Salieri! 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 Šikanéter ho podvádí. Dává mu jenom napití a zbytek si nechává. Jak hloupo. Ten živočich mohl ještě vydržet. Byl tak křehký, smrtelnost z něj přímo čišel. Co jsem to najednou cítil? Že by lítost? Nikdo. Harmonikové zvuky upěly hlasitěji a nad nimi trilkovaly a kvíleli vyšší tóny a splétali kolem mě girlandy zvuků. A právě tohle je naše práce. Právě my, skladatelé, musíme proniknout do těch nejnitrnějších pocitů každého člověka. Ať je to pokojská nebo dvorní skladatel. A proměnit obecenstvo Boha.